Zahajují páté bezpečnostní cvičení s elektromobilem nádražní služby. Toto... Janeček. Je klaxon. Vystražný zvukový signál, který vyšleš ve chvíli, kdy dochází k jakékoliv nepředvídané situaci ve směru jízdy elektromobilu. Zkusí to robit. Janeček. Že to školení není zbytečné, já mám normálně řidičák. To není tvoje MBčko, to je prostě elektromobil, má to svoje specifika. Aha. Intenzita signálu se řídí podle toho, k jakému nebezpečí dochází. Pokud máš v cestě, dejme tomu, nějaké dva mladé lidi, starší takto. Pokud je tam dítě, musíš, aby bylo vidět, že máš zájem, aby to nepřejel. Rozumíš mi? Zkusi. Takže dospělí? Můžeš víc. Dobrý. Vidím děcko. Ale musíš reagovat hned, Roberto. Zkusíme se. Děcko! Můžeš být rychlejší. Tak jeden. Tak. Dědeček! Řekl jsem dědeček, neřekl jsem děcko. Aj. Tak, ještě jedno. Tak. Kufr! Dobře. Mohu se přidat k vašemu švédskému zájezdu? Pane průvodčí, já bych si chtěla důrazně stěžovat na bezpečnost cestování v tomto voze. Na co? Simuluj jízdu, Robert. Drn, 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 drn. Děcko! Roberte, musíš reagovat. Za to už rychleji ze dva, můžete. A drž se, stál neustále tím opakují, drž se bezpečnostního prvku. Ale když budu řídit, tak se teď se nebudu držet, ne? Máš pravdu, Roberte, vyměníme si místo. Dobré, už to. Počkej, pomohu. Děcko! Roberte, reaguj rychleji. Já to nezvládám, šéfe. Je... Tak se vyměníme, já ti předvedu, jak se to dělá. Počkej, ne, nemůžeš do mě tímto způsobem strkat. Držím. Řekni ty, děcko, já ti předvedu, jak se to dělá. Děcko. Musíš to říct výrazně. Jdeme. Děcko! Až ti řeknu, že už jsem připravený, můžeš říct děcko. Dobře. Jsem připravený. Děcko! Viděl jsi? Tak. Takhle se to dělá, pojď si to vyzkoušet. Děcko! Aha, a jsem neustále připravený, vidíš to. Jedeme. Simuluj jízdu, Robert. Děcko! Já jsem se netrefil teďka. Jak jsem s tím točil, jako že jsem jel do zatáčky, tak jsem se netrefil. Končím školení, budeme pokračovat zítra. Opust vozidlo, Roberta. A já jim stále říkám, aby to neutahovali, protože potom se to rozbije. Four people, jo? Super, to se vejdeme. Pojďte. Tak, pojď, no, sit down. To je typical Čechyše způsob dopravy. Sedněte si. No, Masaryk takhle jezdil. TGM, jestli si. TGM, tatíček, father, understand. Jo, sit down, hurry up. No, tak. Tak, pojedeme, jo? Držte si klobouky. Pojedeme po magistrále. Ukazujte mě, že to odbočujeme, jo? To ví. Chlapi, já se zařadím před vás, jo? A nebojte. Jednou hot spicy burger, jmenuji, jak se dal.
Dobře, pane, jen si dovoluji vás upozornit v rámci měsíce bezpečnosti, že vy by si měl dát něco mnohem méně ostřejšího, že by to mělo být bezpečné pro vás. Tak já nemám problém jíst ostrá jídla, takže v pohodě. No, vy možná nemáte, ale stát se může, že kuchaři ujede ruka. A i když vy dnes přežijete toto jídlo sníst, zítra ráno vám se může stát, že vám ustřelit zadní bránu království vašeho těla. No tak já budu doufat, že kuchařovi ruka neujede a dám si to. No pane, jemu vždy ujede ruka, on je Pakistánec. Jim ujede ruka vždy. No to se mám podle vás dá. Vegetariánský burger, pane. No ale mám chutně něco jako masovýho, na masové burger, třeba ten hovězí double. Hovězí je z krávy, pane. Já vím, že hovězí je z krávy. No tak proč to jíte, pane? No, protože na to mám chuť. Jak chcete, pane, sněste si krávu, pane. Jen vás upozorním, pane, že kráva je posvátné zvíře a že vy na to vzpomenete, až umřete a Bůh vás místo toho, aby vás dal, pane, do nebe, tak vám nakope zadní bránu království vašeho těla, pane. Vidíš, Roberte, nic to není. Jde jenom o to překonat zásadní strach. Monika taky nějak začínala a podívej se, jak teď řídí.